Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akcovým indexům od začátku roku a za minulý týden. Podíváme se i na porovnání dalších tří aktiv, jako jsou kryptoměny a ETF, kopírující cenu zlatá stříbra. Podíváme se, jak to dneska vypadalo z pohyby na cenách na pražské burze. Podíváme se na aktuální kurz koruna vůči dolaru, jelikož končí nám měsíc únor a brzy budeme zase mít další měsíc a nakupovat za pravidelnou částku v měsíci březno, že uvidíme, za jakou vlastně částku bude teď vyměňovat koruny za dolary, případně za eura. Podíváme se na nový díl podcastu Ve VATě, Mrkneme se na společnosti, které nám ukazovaly své výsledky, a to společnost Warner Bros. Discovery a společnost Berkshire Hathaway. Samozřejmě se podíváme i na stránku Bulios do části Flash News, kde se podíváme na nějaké zajímavé informace, protože jedna z velice známých technologických společností z Ameriky nám dneska pěkně klesá, myslím si, že je to zajímavý pokles, a samozřejmě se podíváme na to, jaké společnosti Případně by se dali v měsíci březnu nakoupit, případně ještě v měsíci únoru, protože nějakou částku jsem si tedy ještě ponechal, nebo mi tedy zůstala, jelikož za lyžařský kurz jsem neutratil tolik, kolik jsem si myslel, takže mám nějaké prostředky ještě navíc, které bych mohl eventuálně ještě na konci měsíce únor nakoupit a možná by šli právě do této společnosti, která teďka zajímavě klesá. A samozřejmě se potom podíváme na update, co se týká browera eToro. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se na stránce Google Finance podíváme na porovnání těchto indexů: německý DAX, japonský Nikkei, anglický FUCI 100, potom. Indický Sensex a americký index SP500. Když se podíváme na pohyby za minulý týden, vidíme, že v mínusu je jediný a to anglický FUCI 100, jinak na symbolické kladné nule indický Sensex plus 0,23, potom japonský Nikkei plus 1,7, dále americký index SP500 plus 2,1 a německý index DAX plus 2,3. Když se podíváme na tyto indexy od začátku roku, vidíme, že je to vlastně podobné. Fucí 100 jediný, který je v záporné 0, minus 0,5. Potom indický Sensex plus 0,7. Dále tu máme německý DAX necelé 4%. Americký index S&P 500 plus 7% a japonský index Nikkei plus skoro 18%. Když se podíváme na Opět stránku Google Finance a další třídy aktiv, jako vidíme kryptoměny Bitcoin, Ethereum a ETF na zlato a stříbro. Vidíme, že za minulý týden ETF na stříbro minus skoro 3%, ETF na zlato plus minus na 0%, Bitcoin plus přes 3% a Ethereum plus přes 5,5%. Když se podíváme na tyto čtyři třídy aktiv od začátku roku, vidíme, že ETF na stříbro minus 5%, ETF na zlato minus 1,4%, Bitcoin plus 21% a Ethereum plus něco přes 33%. Já samozřejmě provádím pravidelný nákup právě u kryptoměny Bitcoinu, takže samozřejmě bych byl radši, kdyby vyklesal a až v budoucnu, až nakoupím za větší částku, tak rostl. Tak teď se dívám i na komoditní investici a to buď na fyzickou komoditu přes platformu nebo investiční skupinu Golden Gate, kde dole pod videem máte zvací odkaz, co tedy nakupují. Já, případně potom ETF, -ko, nebo právě nějakého těžaře, na kterého se mi provedl výpočet vnitřní hodnoty a umístím to na stránku Buy Me and Coffee. Postupně si právě šetřím na to peníze, uvidím, jak to bude, do čeho zainvestuji v polovině roku, ke konci roku, uvidím, jak to bude. Já si myslím, že by komodity e, zlato stříbro mohly právě klesat i ty těžaři, jako třeba společnost Barry Gold, takže uvidím, raději bych vyčkával. Myslím si, že fyzické komodity etf má možná zatím dost, takže možná bych zvážil opět nákup právě nějakého e, těžaře zlata nebo stříba. Když se podíváme dneska na pražskou burzu, vidíme, že hlavní index PX minus 0,19, velcí hýbatelé vidím tady Primco plus 2%, VIC plus skoro 2%. Co se týká jednotlivých titulů, vidím tady třeba Erste minus procento, Commergy banka minus 0,9, Primco plus 2 a jinak vidíme, že vlastně tady žádné moc velké pohyby nebyly a byli jsme přibližně spíše na té nule. Když se podíváme na trh start, jestli tu byl nějaký zajímavější pohyb, vidím bez vavlasy, minus 0,7, karo minus 1,2 a pilulka plus 0,4. Jak v současné době vypadá kurz koruna vůči dolaru, trošičku nám ty maxima a ten růst ochladl z úrovně 23,60 na úroveň 23,40, takže o trošičku levněji budeme nakupovat, ale samozřejmě co se týká minulosti, když se na to podíváme, úrovně kolem 22 korun, případně až nějakých 21 nebo 20 korun v minulosti, kdy byla česká koruna silnější, tak tam samozřejmě nejsme, takže bohužel nedá se nic dělat, ale pravidelný nákup prostě provádím, takže tak to bude. A jsem zvědavý, co vlastně nakoupím, protože jak říkám, ještě nějaká ta částka mi zůstala, co jsem tedy více ušetřil za měsíc únor, co mi vlastně zůstalo a tak nějak se to různě posčítalo, až z toho vznikla tato částka, takže uvidím. Myslím si, že bych mohl něco nakoupit buď na začátku března nebo právě ještě teďka na konci měsíce února plus za březen samozřejmě budu mít ještě možnost provést pravidelný nákup. Nový díl podcastu ve Nenakupujte jako z běsílí, z hlubokého lesa, ještě nejsme venku, říká ekonomka. Je to možné, ale já prostě ten pravidelný nákup provádím. Je možné, že někdo z vás provádí spíše akumulaci hotovosti a či vyčkává na nějaké zajímavější příležitosti, je možné, že ještě nastanou. Já tady provádím pravidelný nákup, nějakou hotovost ještě mám připravenou na nějaké. Větší propady. Kdyby toho bylo více, tak bych spíše vyčkával opravdu po té kvalitě, třeba vykresání u společnosti Microsoft, kterou bych rád samozřejmě do svého portálu nakoupil, případně potom třeba společnosti ASML a dalších velice kvalitních společností. Když se podíváme na stránku FIA a spravodajství, podíváme se na výsledky společnosti Warner Bros. Discovery za čtvrtý kvartál, které bohužel. Nepředčilo tržní odhady v klíčových metrikách a pokračuje trend redukce zadlužení, což je rozhodně dobré, protože tato společnost má dost vysoké zadlužení. Americká mediální společnost Warner Bros. Discovery zveřejnila výsledky za čtvrtý kvartál. Společnost se potýká s nižšími výnosy za inzerci reklam, analytici pozitivně vypichují schopnost generovat volné peněžní toky a přitom rychle snižovat zadlužení, co je samozřejmě dobrá zpráva, ale my chceme vidět samozřejmě i nějaké zisky už konečně. Tržby trošičku menší než se čekalo, 10,3 miliardy, čekalo se 10,5. Co se týká zisku, ztráta minus 0,16, čekala se menší ztráta, i když vlastně v roce 2022 ve čtvrtém kvartalu byla ta ztráta větší o dost, tak stále jsme bohužel ve ztrátě. Tady vidíme, jak současně vypadá EBITDA, bohužel nám poklesla vůči tedy čtvrtému kvartálu 2022. Samozřejmě dobrá zpráva je ta redukce toho zadlužení, kde tedy se snížilo zadlužení o 1,2 miliardy, což celkově za rok 2023 činí 5,4 miliardy. Hotovost a peněžní ekvivalenty dosáhly úrovně skoro 4 miliard, Čistý dluh činil ke konci kvartálu necelých 40 miliard. Průměrná durace, durace nesplaceného dluhu je 15 let s průměrnými náklady na dluh ve výši 4,6 Můžete si přečíst tady zprávu od analytiků, který, který například Bloomberg poukazuje na dlouhodobé výzvy úpad kulinární televize a vysílání, který způsobil 12% pokles výnosů z reklam a zkrátil očištěný zisk EBITDA o 5%. Prostě ta klasická televize moc prostě nefrčí, nedá se nic dělat, stejně tak vlastně jako i u společnosti Disney, taky ty tradiční televizní kanály jim prostě nejdou. Kromě poklesu inzerce na svých tradičních televizních kanálech se projevuje dle Tolda z agentury Bloomberg i uvedení méně nových programů po dvou hollywoodských stávkách v loňském roce. Potom dle Vita Knolge fundament tradičních mediálních nebo médií zůstává velmi problematický a streamování společně se segmentem Direct to Consumer neroste zdaleka tak rychle, jak by bylo potřeba, aby kompenzovalo pokles právě té lineární televize tady vidíme vlastně průběh ceny, bohužel jsme ve strak, takže hodnota P, ani očekávaná hodnota P nejde vlastně spočítat. Podíváme se na výsledky společnosti Berkshire, která zase překonala, co mohla. Zisk Berkshire Hathaway za čtvrtý kvartál vzrostl, Buffett ocenil Mangra jako architekta tohoto konglomerátu. Americký konglomerát Berkshire Hathaway v sobotu reportoval výsledky za čtvrtý kvartál, kde tedy Buffett ve výročním dopise akcionářům složil poklonu, poklonu nedávno zesnulému Charlie Mangrovi jako architektovi této společnosti. Když se podíváme na vývoj čistého zisku Berkshire, vidíme krásný nárůst v porovnání s rokem 2022 z nějakých necelých 31 na skoro, pardon, něco málo přes 37 miliard. Tady vlastně máme tabulku těch jednotlivých částí a hodnoty operation earnings, taky vidíme velice pěkný nárůst na hodnotu až 8 miliard, nebo přes 8 miliard v porovnání kvartálu, meziroční porovnání nárůst z 31 na nějakých 37 miliard. Tady vlastně máte popis, protože společnost samozřejmě Baker Hathaway není jenom o investičních společnostech, jako je Apple a dalších, kde mají jenom částečný podíl, ale i dalších společnostech, které mají vlastně 100% podíl, jako jsou Pojišťovna, Gajko, potom Železnice, BNSF, dále elektrárenská společnost, Energy a samozřejmě další části. Akciové portfolio a čistý zisk dle účetních standardů je popsán zde. Tady jsou vlastně ty části zisků, co se týká těch jejich investovaných částí třeba do Apple a do dalších společností. Zpětný odkup akcí byl taky velice pěkný za nějakých 9 miliard. Samozřejmě nejvíce nakupovali právě, když byla společnost podle nich levná nebo levně naceněná, proto nakupovali v roce 2020, 2021, vidíte za velké částky. Tady je popis hotovostní pozice, který je stále v roce 2023 rekordní, kolem úrovně 170 miliard, takže opravdu na keši mají ustaleno, takže můžou opravdu nakupovat, co hrdlo ráčí. Tady je tedy popis e, dopisu Warna Buffetta, můžete si přečíst vlastně krátký výňatek z něho, jak vlastně v současné době vypadá pohyb na ceně, teď opravdu nám to pěkně narostlo. Hodnota PI 24 očekávané, e, 23, ale samozřejmě, co se týká e, v společnosti Berkshire Hathaway, se to velice složitě opravdu počítá, protože tam není všechno započítáno a většinou ta hodnota P se pohybuje na e, nižších úrovních, než je ta hodnota přímo té společnosti, protože se tam schovává prostě více těch společností. Teď se podíváme na stránku Bulios, kde opět dole pod videem máte zvací odkaz, kdo by měl zájem navštívit tuto stránku, případně přes placenou sekci. Já jsem se tady podíval na nějaké zajímavé zprávy, což je třeba zpráva o společnosti Alphabet, která plánuje zase v příštích několika týdnech znovu spustit svůj nástroj Gemini AI, který vytváří obrázky lidí. Dále je tu část zpráva od Amazonu. Cloudová odnož společnosti Amazon.com oznámila, že do začátku roku 2025 začne budovat infrastrukturu v Mexiku, takže rozhodně podle mě dobrá zpráva. Další expanze. Berkshire Hathaway, americká vláda pohrozila, že zažaluje jejich divizi, společnosti Berkshire Hathaway, o neuhrazení nákladů ve výši nějakých necelých 360 milionů spojených s požárem v jižním Oregonu. Disney, velice dobrá zpráva od analytika, kdy tedy cena akcí společnosti Disney by mohla prudce vzrůst možná až o 129 pokud mediální a zábavní společnost efektivně využije. Sílu umělé inteligence uvedl investiční vlastně analytik a společnost Blackwell's Capital ve své prezentaci. Očekávají, že by potenciál ceny mohl být až nějakých 250 dolarů. Já si myslím, že ten potenciál by spíše mohl být k úrovni nějakým 200 dolarům. Až se konečně Disney Plus stane vlastně kladnou, co se týká zisku, tak to konečně bude zajímavé. A teď už se budeme podívat na to, co bych v současné době mohl uvažovat, že bych ještě na konci měsíce právě února, případně na začátku měsíce března nakoupil, co by ještě tak ta cena ne tak moc vyrostla a samozřejmě se podíváme na update u broukra eToro. Když se podíváme na dnešní pohyby u broukra eToro, vidíte, že se minusu nějaký minus 0,8. Co se týká investované částky, 16 630, skoro 6 dolarů. Zhodnocení kapitálové 1310 dolarů. Když se podíváme dneska na velké hybatele do plusu, vidíme tady SoFi plus přes 4%, Tesla skoro 4%, Dell plus 3,5%, NIO 3,3% a Bitcoin plus 3,2%. Tady vidíme jako takovou pro sebe reklamu, že část Platinum, se do ní dostanu a zainvestuji ještě dalších 8400 dolarů, třeba postupně se tam dostanu a dostanu i výhodu ve formě časopisu nebo předplatné časopisu The Wall Street Journal. Pro mě asi nejzajímavější právě to, že budu moci ty prostředky z i-tora e vybírat potom bez poplatku. Když se podíváme na velké hybatele do mínusu, vidím tady společnost Alphabet minus 4,3, Warner Bros. Discovery tu nemáme, tady máme společnost Walgreens, to se omlouvá, minus 3,5%. Southern Copper Corporation minus necelé 3%. Verizon výborně, jenom nám klesá, minus skoro 3%. Rio Tinto minus 3%. Díval jsem se po společnosti Rio Tinto, rád bych nakoupil, ale myslím si, že opravdu ty komoditní společnosti opravdu můžou za třeba za dva roky velice pěkně vyklesat třeba za rok, za dva, uvidíme a Vím, že je to kvalitní společnost, ale nechci zbytečně nakupovat, takže tady vyčkávám, i když bych rád nakoupil. Co se mi ale líbí je vyklesání společnosti Alphabet, na kterou jsem mi prováděl výpočetní třinoty, už jste to viděli. A myslím si, že za tuto cenu by to rozhodně mohla být zajímavá možnost k nákupu. Samozřejmě nějaký větší margin of safety tam nemáme, ale myslím si, že co se týká porovnání těch velkých technologických společností, ta úroveň je stále dobrá nebo stále ještě taková zajímavější v porovnání s dalšími společnostmi, takže možná právě pokud se mi provede, povede tedy ty prostředky, co mám na investování, poslat na broukra vyměnit dolary, tak je možné, že bych právě společnost ještě na konci měsíce února nakoupil, případně na začátku března, pokud ta cena se tedy moc nevyšplhá, než se mi tedy ty prostředky na Brokla vlastně nahrají. Teď bych se chtěl podívat na vlastně své portfolio, kde jako poslední se podíváme, nebo první se podíváme vlastně na mé nákupy, kdy jsem nakupoval za minimální částku 15 dolarů z dividend, zase jsem přikoupil trošičku společnosti PepsiCo, když nám se dostala k úrovni zase pod těch 170 dolarů, tak postupně pomalinku přikupuji, protože si myslím, že je to kvalitní společnost. Uvidíme, co bude dál, až mi budou chodit dividendy, jestli budu zase přikupovat PepsiCo, nebo třeba něco rizikovějšího, jako je třeba společnost SoFi a společnost Tesla, uvidíme, co vlastně bude. Když se podíváme na mé vlastně společnosti, tak vidíme, že bohužel Virgin Galactic se dokonce dostala na druhé místo, minus 91 procent plug power tomu se nedaří, bude mít pátek výsledky, takže uvidíme, buď to bude propad hrozný dolů, nebo možná raketa nahoru, uvidíme, jak to dopadne, i když ta raketa samozřejmě stále je hodně daleko, se minusu 86%. Když se půjdeme dále, 3M tomu se teďka zase nedaří, úroveň kolem 91 dolarů nebo kolem 90, Alibaba ta úroveň stále je podle mě zajímavá, těm čínským společnostem se nedaří. Pfizer ten se drží pod těch 30 dolarů stále, British American Tobacco kolem úrovně 30 dolarů, Real kam, jsem si vlastně říkal, že by to byl taky jeden z těch adeptů na možnou koupit a úroveň je stále velice zajímavá samozřejmě. Co tu máme dále? Tesla na úrovni 200 dolarů, takže trošičku nám vyrostla, vidím. Verizon naproti tomu pod 40 dolarů nám vyklesal, PepsiCo 168, SofaJ úroveň přes 8 dolarů, Alphabet, jak říkám, atakuje tu hranici 140 dolarů a tady bych opravdu byl ochotný klidně ten nákup udělat právě na té úrovni pod těch nebo kolem té úrovně 140 dolarů, bych byl s tím úplně v pořádku, samozřejmě může ta cena jít ještě níž. Většinou tak bývá, já nakoupím a cena hnedka klesne. A když nenakoupím, tak zase vzroste. Takže to je takové všelijaké. Microsoft by rád nakoupil, uvidíme, kdy mi přijdou ty prostředky ze zrušení stavebního spoření, ze, zru, ze zrušení penzíka. Ještě uvidím, jestli to penzíko pošlu na portu, jak jsem říkal. To ještě nevím, to si ještě nechám projít hlavou, nebo bych to třeba půlku dál do jednotlivé společnosti, možná třeba zase do nějaké kvalitní, jako je Microsoft, ASML nebo Mode nebo něco takového kvalitního, i když už to vyrostlo. A druhou půlku bych třeba poslal do ETFK na XTB, protože samozřejmě tam ty poplatky nejsou a na portu jsou, i když je to takové pro mě spíše důchodové portfolio ten portu, účet, kde prostě mám pravidelnou tisíci korunu, co tu máme dál? Takže Microsoft samozřejmě je vysoko, ale pravděpodobně aspoň jeden kousek nakoupím, protože nevím prostě, kam půjde. Když půjde níž a propadne se o 15-20%, budu samozřejmě rád, nakoupím více. Walt Disney bych chtělo, aby to šlo ke 100 dolarům, uvidíme, jak to bude. Co tu máme dál? A flak ten nám trošičku vyklesal, vidím tedy, protože nám spadl pod 80 dolarů, čemu se daří, je samozřejmě stále American Express. Říkal jsem si, že bych e, prodal, ale nechávám to. Ta dividenda je tam taková kvalitní, sice nízká. Ford na, na hraně 12 dolarů a Exomobile zase atakuje e, 200% kapitalovou zhodnocení. Ty nám zase trošičku ta ropa, tedy vidíte to i na vlastně e, stanicích, tedy na tankování benzínu, nafty, že nám to tedy zase porostlo. Ještě bych se chtěl podívat na to, jak se dneska daří různým ETFkům nebo indexům. Vidím, že etf -ko na Indy minus 0,6, etf -ko MSCI World plus minus na 0 a etf -ko na dluhopisy z Ameriky minus 0,7. Jak to dneska vypadá s indexy, takže vypadá to, že já jsem na tom hůře a to o dost, minus 0,8, tady jsem plus minus na 0, Nasdaq plus 0,4, Bitcoin plus skoro 5%. Když se podíváme na jednotlivé společnosti, co tady mám na vočlistu, vidím, že dneska trošičku klesá Mount Hennessy, Louis Vuitton minus procento, Archie Middleton necelé procento, Barry Gold, jak jsem říkal, je to jeden z těch adeptů, až si zase nasyslím tedy, nebo našetřím ty peníze, co mám v komoditním části, tak je možné, že bych šel cestou, protože nějakou fyzickou komoditu mám, nějaké ETF mám, tak je možné, že bych spíše čel tou cestou Vorena Buffetta s tím, že zlato tedy ne, ale nějakou těživní společnost, teda aspoň nějakou tu dividendu něco vlastně dělá. Takže uvidíme. Protože já jsem nakupoval z nějakých 15,50, ale opravdu si myslím, že ta cena nejenom samozřejmě zlata, stříbra, ale i třeba té železné rudy jako u společnosti Rio to může jít klidně tento rok, příští rok dolů právě, jak se situace trošičku více uklidní s tou inflací a potom ta cena u Barry Goldu může být klidně 12 dolarů, 11 dolarů. Co tu máme dále za nějaké zajímavější pohyby? Verizon jsme viděli minus necelé 3%, ASML bohužel v plusu 1,4 vidím, Alphabet minus necelé 4% jsme viděli, 3M minus procento, AT&T minus procento a půl, Realtinka minus 1,3, Pfizer se klesá minus 2%, British American Tobacco minus 1,2, Walgreens jsme viděli, Riotin to jsme taky viděli, Berkshire minus 1,7 a to jsem a to vlastně po výstecích rostl, se mě zdá, při otevření trhu plus nějaké 4-5% se mě zdálo, takže minus 1,7%, Pepsi minus procento, Microsoft minus 0,4, to je vlastně nic. Tam bych chtěla, aby to šlo k těm 400 dolarům, ale uvidíme, jak to bude. Co tu máme dál? NIO plus skoro 4%, Markle Corporation minus 1,6, Ford minus 1,5, SoFi plus 4, Bank of Nova Scotia bude mít výsledky, uvidíme, jak to zítra dopadne. Dneska minus procento. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy. Zda jste nějaký nákup za měsíc únor provedli, tak rozhodně napište, co jste nakoupili, případně i za jakou cenu. A napište případně, co se vám tak zdá, že byste v měsíci březnu mohli nakoupit, co se vám zdá, že zajímavě třeba vykreslo na nějaké zajímavější úrovně. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se ho nezapomeňte zakliknout. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.